pohodě, vítejte u nového videa na koně. A je tady s náma Šarotka, Klaudinka a já, nevím, jestli znáte v minulých videích. Tak, a co můžeme jít dál? Já vám za chvíli představím koně, až tam budeme. Už podle cedule už víme, že za chvíli budeme u koně. Ahoj lidi, tak tady jsme našli kuťátko. Je strašně hezký a nevíme, tam dole jsme našli 2 psy. A my fakt nevíme, jestli jsou to ty pány. A nevíme, jak se tady vzalo to kotě. Asi je z téhle zahrady, protože už tam vidíme nějaké autíčko. A tam jsou ještě koně. Dnes se nám pojistka moc nevyšla, tak pátek u dalšího videa, u dalšího dílu z Kodny. Ahoj! Ahoj a nezapomeňte nám dávat like a odběr.